Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops step dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth. Cause I can stay inside and tap away inside. Oh, ty jsi, Miki, úplně nejroztomilejší v té čepičce. A to by se moc nelíbí, věď, a chceš si sundat. A je dole. Takže dneska bude salát koleslav, domácí barbecue omáčka a domácí barbecue křídla, který děláme poprvé a děláme poprvé na grilu, na první grilovačce. První letošní grilovačka. Těší se? Ano, už pomalu. Já se taky těším. A bude se dělat dlouho, tak uvidíme, na to dobře vypadne. Máš knížku? Jo. Je, podívej. Svět pod vodní hladinou je vždy plný života. A delfínek. Delfínek. Ježíš, to se mu líbí. On úplně to kouká fascinovaně. To je paráda. Je. Tady se houpal malej, když se narodil. Si pamatuju. Možná si je to pamatuje, vy. Miki? Pamatuješ si to, jak jsi tady houpal, když jsi narodil? Ten jo. Pohoda, ten má pohodu, teda. Takže grill už máme rozpálený. Tady máme na polivání jablečný ocet s vodou. A teď si vezmu tady ty křidílka a jdu dát na grill. Tak dáme, jo? Prosím. Dobrý. Dobrý. Miki měl teď ke svačince tu kapsu. Jablíčko, jahůdka, borůvka. To jsem kupovala v Tesku před dvěma dnama. A teďkon jsem mu dělala jeho oblíbenou sušenku. Už máme skoro prázdný, zbývá tam pár kousků. Jsou to takový křupavý kukuřiční krekry a je tam jenom nádech kokosu. A moc mu chutnej. A sušenka znamená 2 minuty pro mámu, takže já jdu dělat kafe. Tak, já jsem udělala kafička do našich nejoblíbenějších hrníčků. Teď ten mám z Barcelony, ze Starbucksu. Na památku. A tenhle ten má Filip od prababičky. No a teď vám ukážu největší vychytávku na domácí kafičko. Pokud nechcete ale kafe sladit vyloženě, protože tohle to je sirup do kávy bez cukru. Já jsem ho hrozně dlouhou dobu nemohla sehnat, ale pak jsem ho našla na internetu. A koupila jsem si jak tenhle ten, tak potom ještě karamelovou verzi. Ale oříšek je lepší a pokud mě sledujete už nějakou dobu, tak možná víte, že já se ve Starbucksu právě dávám kafe s tímhle tím syrupem. A je to úplně nejlepší. A navíc je to bez cukru, je to prostě se sladidlem, takže můžete vyzkoušet. Já vám to zkusím najít a dát vám to pod video. A já jsem si udělala hroznou zásobu a od každého toho syrupu, od každé tí příchutě jsem se objednala rovnou 3 balení, protože jsem se bála, že to pak už nikdy nestaženu. Takže takový tip. No a já si jdu vychutnat svoji kávičku. Komu se nejvíc líbí tohle pikniková dečka? Líba! Máme 7:20 večer. Mikulášek už spinka. Já jsem si tady připravila sportovní oblečení a půjdu si zacvičit. Dám si jenom nějaký lehký workout na zadek, na břicho.
a dám si svoji klasickou půl hodinku. Ale ještě než se převlíknu, tak jsem vám chtěla ukázat tyhle ty šaty, což je můj úžasný objev z Vinted. Já jsem měla nějaký pohodlný dlouhý šaty na doma a tyhle ty jsou teda úplně boží. Mají i takovýhle knoflíčky. Krásně příjemný materiál, který se nemačka. No a právě jsem si je objednávala takhle primárně na doma, když je hezký počasí. A podle mě jsou úplně boží. Fakt jsem měla hroznou radost. Takže to jsem chtěla ukázat. No a teďkon si budu dát zacvičit. Dobré ráno. Dnešní noc byla příšerná. Takže tady to kafíčko je vážně potřeba. Jo. Hami. Ještě, že existuje kafe. Mám mě ochutnat tady sýr. Taky si dáš, jo. Mňamí, mňamí. A ty jsi tady banánek i hele. Nebo sýr. Mám si dát. Mňam, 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 mňam. Výborný. Máme tam borůvky, veď, tak něco najdem tady. Hele, borůvkový mafinky. 44. Podíváme se, jestli máme všechno. Hele, hele, hele. Něž to mám mě roztrhneš. Já se pořádně napiju. No a teď si dám trošku dohromady. Dneska má být hnusně, má pršet celý den. Ještě teda neprší, ale kolem oběda už by mělo začít. Takže my dneska pojedeme s Filipovou mamkou na Chodov. Uděláme si takový výlet, máme to docela dost daleko, moc tam nejezdíme. Ale, jak říkám, uděláme si takový výlet, dáme si tam obídek, kafe. A děláme si takovou pohodičku, protože ven bychom s tím nějak asi dneska nešli. Tak jsem si říkala, že si s váma pokytám takhle u líčení, protože nevím, jestli si s váma stihnu ještě někdy během tohle z toho videa v klidu takhle pokycat. Teď jsem se strašně zamilovala ten make-up. Je zlíčený. Já už jsem vám ukazovala asi dva vlogy zpátky, že mi dorazil. A od té doby ho používám každý den. Používám ho spíš třeba takhle pod oči, na nos, na bradu, něco, když potřebuji zakrýt. A je to úplně ultra lehký make-up přírodní, takže moc doporučuju. A teď si vždycky vezmu ten velký štětec a Anabel Minerals si to přejedu, abych se tak extrémně neleskla. Já jsem vám vlastně chtěla říct ještě něco o té úžasné noci dneska. Já vím, že prostě ty noci máme každý s miminkem úplně jiný. Vím, že někomu spí miminko celou noc, někdo kojí po 3 hodinách a tak dále a tak dále. Takže já si jakoby nestěžuju, já vám jenom říkám, jak my to máme aktuálně. A poslední měsíc je to jak na horský dráze. Někdy spí celou noc, protože jak už nekojím, tak to mlíčko přece jenom ho zasytí, ale spíš jako z 90% poslední měsíc je to tak, že v noci se převalí na bříško tak milionkrát, protože on nechce být prostě na zádech. A ne, že by se převalil na bříško a spinkal dál, ale on se začne zvedat, stoupat, líst po postýlce a to i když prostě se převalí v hlubokém spánku na to bříško. Takže je to takový náročný, protože on jak pak vidí, že já jsem v posteli, tak na mě začne kňourat, to mě probudí a takhle se to opakuje prostě několikrát za noc. Dneska jsme třeba například spali tak 3 hodiny maximálně. Já si myslím, že je to i tím, že jako
na Mikulu něco lezlo a měl rýmu do toho a tak dále. Ale rýma už je pryč a v tom a z tom duchu naše noci pokračují, takže to jsem vám chtěla říct. Pokud to máte stejně, jste nevyspalí, stejně jako já, tak vítejte v klubu. Myslím si, že to není nic vůbec nenormálního s maminkem a spíš je to úplně běžná věc, tak jsem vám to chtěla říct. I když jako se snažím teď natáčet na YouTube, tak vůbec jako na to nemám čas. A hrozně mi teď i vyhovuje tenhle ten foťák, že je takový jako do ruky a můžu ho vzít vlastně během vteřiny a můžu pro vás natočit takový jako reálnější vlog, než když to natáčím na ten stativovej foťák. Schválně mi dejte vědět, co vás víc baví, jestli tyhle ty prostě trošku reálnější vlogy, kde vezmu tuhle tu kameru během vteřiny a natáčím vám takový situace, který bych normálně nenatočila s tím velkým foťákem, protože není úplně vlogovací a prostě trvá trošku delší dobu, než ho nastavím a začnu ani natáčet. Fakt se teď snažím jako hodně natáčet, ale třeba vůbec nemám čas jako se stříhat asi dva vlogy, co už mám natočený v počítači připravený k editaci, ale prostě já se k tomu nemůžu dostat. A když už na to mám čas, tak prostě chci odpočívat, protože jsem úplně vyštěvená. Teď trošku tvářenky. Já vím, že teď vypadám jako Markuška, ale ono se to trošku ještě rozpadlá prstama a hezky si to sedne a normálně, nekecám, budu vypadat jako, když jsem se krásně vyspala, druže. No. Skupy mi, ale nebo ne ty muffiny? Jo. Dobrý, muffiny to přežily a nejsou spálený. Tak Filip je zachrání. Přiznám se, že jsem úplně zapomněla, kde jsem skončila. A bojím se, že tenhle ten vlog bude až moc rozlítaný a až moc reálný. Ale dejte mi vědět, fakt, mě to zajímá. Teď si nanesu od Fenty Beauty highlighter, který mám nově. Je super, mě teď hodně vyhovujou tekutý produkty na obličej. Přijde mi, že si to líp sedne na ten obličej a že je to takový víc přirozený. Potom občas bojuju s tím, že si říkám, že mám takový jako už mama profil, mama Instagram. Ale úplně upřímně vám říkám, že to ani snad jinak nejde. Když fakt věnujete 90%, možná i 95% vašeho dne, vašeho času, ještě spodní razy jsem zapomněla, miminku a prostě všechno se točí kolem péče o miminka, tak je jako neskutečně těžký o tom i nenatáčet a něco jako nepředávat, protože se o tom přirozeně chcete bavit a přirozeně chcete sdílet ty věci. A už se neskutečně těším, až ve čtvrtek půjdu na nový vlasy. To vám určitě taky natočím do vlogu. A těším se na změnu, no. Už mi to přestává bavit tohle sto a potřebuju trošku odlehčit hlavu. Tak já se vás tady... Make-up Annabelle Minerals úplně všude, paráda. No, když to půjdu uklidit, tak jsem vám chtěla prostě v rychlosti ještě říct k té tvorbě, že občas mám fakt chuť to vzdát, vykašlat se na to, nenatáčet a tak dále, protože vím, že na to nemám kolikrát energie, čas a tak dále. Ale vždycky mě hrozně potěší ty vaše reakce a vy jste ten můj hnací motor, abych se tomu dál věnovala. A za druhý je hrozně fajn mít nějaký takovýhle koníček a něco, co můžu tvořit, když mám na to čas a prostor, protože to by mi strašně chybělo. Takže takhle úplně otevřeně vám to říkám, protože moje představa byla úplně jiná. A ta realita je takováhle, tak jsem se o to chtěla podělit. No a já jdu teď tady zamít ten make-up a jdem si dát ty muffiny. Tady je můj dnešní výtvor. Kdybych možná tak nespěchala, tak vypadají i hezky.
ale věřím tomu, že budou výborný, protože tenhle ten recept mám moc ráda. Akorát jsem nedala dovnitř žádný raštivý máslo nebo tak a udělala jsem jen takhle obyčejní, abych mohla dát Mikuldovi ochutnat. Jo, a ještě jsem tam nedala protein. Tak jdem na ně, protože už mám docela hlad. To se z vás řekl Filip, od narození Mikuláše snad poprvé hraje GTAčko. Tak po druhý jsem zapnul PlayStation. Musíš být upřímný. Dobře. Nemusíš to hrát, že jsou dobrý. Jsou výborný, ale fakt. Až jak jsou teplý, tak jsou úplně neskutečný. Měma s tím jogurtem. Tak to mám radost. Tak máme o několik hodin později a my vyrážíme na ten chodov. Tohle je můj outfit. Mám tohle tričko a džíny z Barcelony, z Another Stories, košile koženková vintage, kabelka a tyhle ty boty z About You. Tak my vyrážíme. Říkám, ale jsem nemocná, nebo jako asi na mě slyšíte, že nejsem úplně ve svý kůži. A Filip s jeho mamkou byl tak hodný, že vzali teďko malýho na procházku a my už jsme teda přijeli z chodova. Na chodově jsme si dali upřímně jenom kafe, juice, prošli jsme se tam s malým do dětského koutku. Ještě oběd jsme si dali úplně úžasné nudle asijský s kuřecím masem. Ty byly fakt jako výborný, to jsem se pochutnala. No a prošli jsme asi dva obchody, takže jako neměla jsem vůbec energii, bylo asi zbytečný tam jet. Každopádně celý odpoledne pršelo, takže jsme aspoň neseděli doma a byla to nějaká změna. No, Filip byl nachlazený, bolelo ho v krku, měl teplotu. A rýmu, pokud se ptáte, tak to, co řádí ve světě, to nebylo. Ale prostě někde chytnul bacil a já vždycky z rodiny jsem ta poslední, která to má. Takže potom byl Mikulášek na řadě a Mikulášek už je v pohodě. A teďkon je řada na mě. Takže já jsem si teďkon, když šli ven, tady vzala tablet, mobil, udělala jsem si horký čaj a půjdu odpočívat. Pustím si tady asi nějaký vlogy a vím, že bych měla pracovat. Taky jsem si tady připravila tablet, ale spíš si udělám takovou chvilku pro sebe a budu koukat na videa. Často se mě i ptáte, na koho ráda koukám, tak já nejradši koukám na Kamču Lindovou, Eli Froni, potom mám ráda Marianu Prechařovou, Natálku, no, Eka Postel samozřejmě. No, je jich hrozně moc, ale tyhle se koukám nejčastěji, protože stíhám sledovat a točí věci, které mě baví, takový ty běžní, což mám ráda. Takže si pustím asi nějaký vlog a budu relaxovat. Ale chtěla jsem vám ještě ukázat jednu moji radost. Podívejte, moje milovaná monstra. Nevím, jestli se vám teď dostanu. Ale moje milovaná monstra má delší nový list.
To je kytka, který se tady daří asi úplně nejvíc ze všech. No a ještě vám ukážu, dneska jsem malýmu dělala lososa, brambůrek a baby špenát. Moc mu to chutnalo, je to jeho oblíbená kombinace. A napadlo mě, že bych mohla udělat zase vlog, co jsem nesjedla já a Miki. Tak mi dejte vidět, kdyby vás to zajímalo. A tohle to zbylo z dnešních muffinků. Dávala jsem i Filový mamce, taky jí moc chutnaly. Tak mám radost, ještě dám zítra Filipovi do práce. Já se možná teď na oktelce a bude po nich. Takže moc doporučuji vyzkoušet. Jak už jsem říkala, je to recept z mojí kuchařky, kterou najdete na mém webu. A ještě vám tady ukážu na závěr moje krásné tulipány, který jsem koupila včera v Lidlu. A z těch mám taky obrovskou radost. Já vždycky, když si koupím takhle kytičku, tak se s ní pak kochám každý den a krásně tady zdobí stůl a přivádí sem jarní atmosféru. Já teďkon si dávám, tady vám to ukážu, vitamin C z aktinu a tady echinaceu. Tak doufám, že mi to aspoň trošku pomůže. Dám si ten horký čaj, odpočnu si. No a moc děkuji, že jste na další vlog koukali. Vyběrejte můj YouTube kanál, to mi asi nejvíc pomůžete, abyste dostali moje videa mezi další lidi. Sledujte mě na Instagramu a uvidíme se zase příště. Tak ahoj. Jo, a ještě mi dejte vědět, zda vás bavil ten odstem víc real vlog, než takový ten klasický. Takže moc děkuji. Ahoj.